strašný bomby, ale dali jsme, že vydrží kola půl za půl udělal, vole, a druhý kolo ho pak ukončil až, vole, takže to bylo zadarmo. A co tam říká ten Spicy Pie, že? No, bude mít fakt? On bude na 81 oktagonu, podle mě, nebo nějakým takovým. Já jsem to viděl někde na TikToku nebo Instagramu, že bude mít s nějakým profi fighterem. Jo, on chce profi fightera. Oni, jakoby, takhle byl ten, vole, Šáfek tak byl, vole, v oktagonu. Já jsem to viděl, no, ale ten byl proti, vole, celebritě, že jo, a oni se, ten, vole, Novotný se ho ptal, jestli, vole, chce to, jestli chce nějakou celebritu nebo to, on řekl, že chce nějakýho profíka, že, vole, prostě si chce sáhnout na dno, vole, a prostě jako to, ať to dostane bídu, vole, ale ať prostě to. A řekl, že chce nějakýho fightera aspoň ze 7 výhrad, vole. Dostane piču vymrdáno úplně jen Pavel, vole. Dostane. Takže... Je větší KSV nebo Octagon? Co? KSV nebo Octagon je větší? No, Octagon podle mě. Jako KSV. Jako KSV je asi jakoby hodnotnější, jako výkonově. Hej, hoď mi to na věci, prosím. Ale Octagon je jakoby druhá největší bojová soutěž na světě. KSV je druhá největší. Ne, Octagon. Je druhá největší jakoby bojová soutěž, tam říkali, že to ten Ondra Novotný. Ale samozřejmě máš jako větší kvality, že máš prostě ten Bellator, máš KSV v Polsku, máš K1, myslím, vole. Proč není Brechta v Octagonu? Octagonu, protože v KSV dostal větší prachy, že? A jako, takhle, úrovňově je KSV určitě větší, že? Jako lepší. Takže tam jsou dobrý zápasy, protože víš co, máš třeba... Tyva, doufám, že Brechta půjde do Octagonu. No, já hlavně doufám, že peněz, vole, vyhraje ten typ Sport Game Changer, vole, všechno to vymrdáka, to je fakt dobrý, vole. A že půjde do UFC, protože on bude tam taky mocnosti, Peněz? Peněz je pičou, jako nechutný prsný, vole. To je jako zlý. Peněz. Maty. Ten typ Sport Game Changer. No, on měl být teďka, v tom Edenu, měl být peněz, jenomže on chytil zlatýho stafilokoka, takže to předělali... On byl na kartě, ne? Napsané. Jo, byl na kartě. On byl, myslím, co-main event hnedka před Kinslem. Jenomže to pak museli jít celý přázet, oni zrušili 3 fighty na ten den. Pro ty věci, jestli se dostane vytělám na to, prosím. On jde proti nějakému tomu... Proti nějakému tomu Vojčenskému, nebo něco takového, nějakému Polákovi. A přehodili to... Mám zpátky viděl tu kartu. A říkal jsem si, že to bylo fyzický. Vy jste tady dostávali v Praze Ne, oni tam hrál na tohle, že jo? Takže vás tam stejně dostal. Oni tam pátek, sobot, oni tam byli sobota, neděle na to. Takže my jsme si, vole, spojili výtečný výhodným, vole, a písma na Octagon, že jo? Co? Jo. A bylo to dobrý, vole, bavili mě, tak si... 25. Toto? A jo? Viděl jste ho mrát, ten tvůj? Jo. A nebo... Když si dáš kódovou mrabu, tak se hodím. Co? Když si dáš kódovou mrabu, tak se hodím. Tak jo, to je dobrý comeback. Kamu nikdo nebude čekat, že já mu to dám vám. Ale teď dej ulívku na jedno, když to. Já nebudu ulívat. Kdybys byl frajer, tak to dáš na plný nety. Ale pohovorím, protože nikdo nečeká. Já prostě jdeš, abys to vymyslel taky. Ale prostě vy se slezí. Co řekl za moudro? Nic, že když to vele koudy vymrdá, tak on dá ulívku, jo. Pojď! To bolí stehno. A jo, a já že vole, když nějak...
Kláňo, Víťa, jo, bolí stehno. Boj! Dobře, Tam hit. kolik je tak 15, vole. Ne, vole, kolik máme 15, 16 Pejčo, hoši, vole. Takovéhle zápas nehráli, kámo, na liky, vole, chaliky, tak se vole s Bondem a Arčevská. Jak dlouho hrajem už? Jak dlouho hrajem už? Kolik tam je napsaný na té tabuli? 2,23. Pičo, hoši, vole. Tomu dojedem tak o půl let, vole. Je 3 inningy. Jo, i kdybych sázel na vytáči, jak si sám. Třeba zápas před všem. Ještě tak, to vole. No, tak jestli vyjedeme tak 7 vole, tak už ne, jo. Dělej ty prasedno, sej! Příští kolo. Jenom kdybych měl 2 strajky, to tam můžu. Takže a počítáš jako blízka, když jde jako takhle, a musím tam takhle. Ne, to je hejčování. Ještě kámo, je oky? Co? Jdeš oky? My ti hráli šepce. Tak jedem, co? Jo. Ty vole, ještě to střídání zas. Počkej, a Víťo, ty jdeš na 3. Dostaň to dolů.
Let's go, kámo, let's go! Dobře, ok. Démon, totální. Auto potřebuje. Do vás. Do vás. Hey, let's go, we. Pojď taky. Dobrý stav. Takže to dva balony větší. Prosím. Hey, let's go, we. Kdyby byl na hodinovku. Pojďme auty, vole. 4, 6, 15 autů, vole. Pojď to, Oky, na metr je tady. A! Třeba otevřít to obarovaný, vole. Pojď to písal. Nic! Dobře, Oky. Co to má, co to skoro Nesty. Pojď, Oky. Oky, pojď. Pojď čistě bezbroje, aby se jako Pojď, Oky, pojď. Pojď, Oky, jedem. Tak pojď, Oky, jedem. Čistá hlava, jedem. Pojď, dej mi out, Oky, dej mi out. No, to není průměrný čas na to, že to nedá, to je 8 minut.
teďka na těch pilácích. Poznám se postravo. No, a teď znovu. Takhle, Oki, takhle, dobře to děláš, pojď. Dneska jsem to dobrý Nado. Yes! To je démon ten Oki. Jedem, pojďte pálit, tak Žere můžeme lidi, jet. vole. 3 rychlý auty, jedem. Oki, normální démon. Od Okiho. Oki. Ne, já si chtěl pálit, Cože? To mám složit, ale. Tady si dáme srač. Ne, to mám složit, mám 2 strajky. Jo, bro. Ale musíš to složit, jinak to pozná. Já vím dobrou co. Nasedl si na ikoničky. Chci si tam povodí, jo? Kdo by čas vezmu ty moje taky. Takže my třeba neskopévat, si to vám posem. A dělají si to jenom jednu nemáme, vole. No, to jsem dělal tvojí mámě včera, vole. Kaďák hezky, vole. Ani se nezmínil. Ale ať se pičoli kutírat, vole. Tak, teď už tam má čisto, vole. Tomáš, a.k.a. žráč oven. Jsi probudí? Si pochopíte zvířání, vole. Budíš už prdele? Takže víš, Když jsou vole. Já si prdel, ty vrajš mě osoba, vole. Ty má dreví, jo? Jo, Gergej. ne? Prvujem, skurvenek, přestal jsem to. Pojď na jedna. Mystery uděláš ty. Na sebe, patříš, kde patříš? Aby ty to tak rozdělal, Do prdela. Měl jsi analýzu, že? A to dobrý. tak je něco jiného dělat. Kde po Bartonovi? Neškám do týdne. Ale udělá? Mám za úhledu začíná se bavit. Byla dobrá ta tvýho bratra Borka. Je to jde, ty to hezká, O, to mě nevíte. Strať. ale Já říkám s tobou, že?
Tam nemusel ani chodit, vole, jsem se na tom mohl vystat. Let's go. Mohli jsem to soložit, kámo. Hej, ale one out closer to vole and this shit. Já jsem to prostě chtěl vymrznout. Je to tak. Ale... Dá taky, no. Kdyby ty jsi měl kámo dobrý kontakt. Já jsem to taky měl úplně do píče. Jo, tak podáme. No v Clash Bingo. Ne, bratku. Jo, ne, ice popcorn. Včera jsem to zapl, stál si to. To sbírá z země, to není zdroj. Dobrý take, Davide. Šest debil, ale... Jo, ale to bylo na zemi, bylo reálně. No, pičo, hraj kryset příště, vole. Davide, ty jsi dobré na skočky, ale... Dělej! Okej, vole, velkou free. Dám si to bude? Backup! Backup! Somebody backup! Já se tě domluvím, ať to máš ve statistice jako hvězd, vole, nebo jako ničeho sácko. Ať je to mám strašný hlad, ale vlastně zároveň nemám plán. Já jako mám, vím, že mám strašný hlad, že? Ale tak já to žalku, ale jak je teplo, takže vůbec nemám tu Okay. Right. Okay, na. Dobře. Cože? Je mi to větší, jak jsme dřív doma jedeme. Já jsem to říkal 3krát, vole, neposlechli mě. Jenom na Davida Bertoní neposlechli mě. Ach jo, vole. Hrajeme 2 3/4 hodiny, vole. Pojďme, double. Podávky.
A konečně, jo. Hezky, ok. No, sundám se ho, vole, když jsme tady u toho. Dobře, hezky, ok. A to. Hezky, Honzo. Ježiš, no. A teď to udám, tu piču. Pojď, ok, hezky, dobrá práce. Jak se uklidnil spotkal. Ok, máš jevorek. Máš tu na chleba, vole. Marla. Anal penetration, vole. 4K. Piču, když jsem byl tak hraje na tvůj Jak jsem pičo 4 dny nehodil, tak vole. Když si tam nechal se vymrdat, tak to vypadá, no. Absolutně bych se nechal vymrdat, vole. A šel spát, kámo. Usnul u toho ještě optimálně, vole. Udělat se aktivní. A plánuju se vyspat v tom buse. To já asi taky, vole. Tak vyženem, vole, někoho ze zadu, tak je jdu a koudelku, vole. Já to budu do uličky. Žáky. Půjdu tam podélně. To jsou 2 místa, ne? 3. Výborně. Buchtinger. Strikeout. Mě pičo hrabe tady z toho, vole. No. Já mám po cestě jiný kvelit, vole. Let's go! Jedem, pojďme pálit, jedem! Ty auty jedem! Tak hodíš ty 9, vole, a pak ti to píčovou vědu, vole. To si musím nedostanit. No, tak děkuji, tady to záží, vole. Máš to palkuje? Já mám. Já. Aut na výběh 2 na dozy, tak má mě velkou pochvalu. Cože? Dobré aut nebo jedna dozy, 2 na dozy, tak má velkou pochvalu. Tak jo, beru to. Honzo, možná mě ta dobrá. Vol neexistuje. Jo, jo. Jo, ano, přesně, vole. To jsem říkal já, vole, co? Já vím. To je skoro do mě. Ale já děkuji, ty večer. Ano, píšu. Byl jsem se možná na běžku. Když nemusím. Jo, teda nevýváš, vole. Když běžíme strejkem. Můžeš, Davy. Pojď se uvnitř, Davide. Jdi na ten hajzel. Good boy. Víte, mě to tam, prosím. A dal jsem si telefon na weba. Jo, pojď, jestli jsem nepoužil na krásně. Tak to použij, vole. No, to má na... Jestli budu 2 auty, to má radši si na Jo, vole, já mu věřím. Já řeknu si jeden z 10 taky rozprávám. No, tak to bude ten jeden, vole. Začnu klasický.
Skoro zastřílíme. To písně na obě strany stejně vejce. Počkat, co jsem měl looking 2, Byl jako milion dortí. Pojď Honzo, jdeš vyhrát, jdeš vyhrát. No, bo neexistuje. Víš, co to je Dor neexistuje? Pojď bojovat, jedem. To nevím, ty tedy To jsem striker. Dobrý. Hej, gol neexistuje, Honzo. No mé, uskočím a trefím. Říkám, čo? Ne, ten Japonec, vole, čtyři gol, vole, to takhle nemože. Good boy. Míňo, dělej! Dělej! Co to bylo? Center, steel, fly. Honza? Nemáš pochvalu, Honzo. Pojď se vyko. Let's go, Sobe, let's go, pojď! Dobře, stop. Ale ten přístup. To je přesně ono, vole. Dobře, ne, to přesně ono. Nádherně. Nebe, jak to je? Doufám, že je pod nás. Na Udboše jsem strčil na koule, víš? Je to rychlejšek. Ne, je to rychlejší než to předtím. Vyko, let's go. Ale háže tak jako háže točky do gólu, což jsou jako by strajky. 7-5? Škoda, trošku kam šel, no. Ten má ty vole. Já mám sílu na to. A ty se necháme na doma. Gol neexistuje, jo? Doufám, že to bude platit tady pro ně. Pojď bojovat, jdem, pojď bojovat. Tak co bylo? Uděláme dva strajky. Pojď! Fakt tam bude. Dobře. Jasně, prdo. Jasně! Hej, to měří. Ten rozhodně fakt jako taky taky do cílu. To byl jenom první, co nechal dotazal gepu. Jako Aimi. To je stejná výšiková, vole, a váhová kategorie. Mám bych si Ty debile, tady samozřejmě věci. přišla bolest z hlavy, tak je to dobrý, vole. Tebe? Jo. Dobře. Ještě, tady šel klasicky Tak bylo píšiku, jo? Bol neexistuje, bol neexistuje. Tady šel pán. Či to vše, ne. Na dráky plněš, ne, ty vole, já nevím. Jak jsme šli? To prostě bylo bloka z výstřím, nebo až na to měla což jako počasně úplně pak to zůstal, vole. Naše nejlepší časy na dracích byly 2 roky zpátky, když chodila pičoka, já jsem nová zařízení. Už nechodí jako takhle? Já to vidíš. Na hlavě je tlustá už, to není takový Píšiku pošušný. nemůžeš mít 1000, že chodí píšiku jen v rachu. Jo. No jakoby, nechtěl bych, aby měl 1000. Já mu to taky nepřeju. Protože pak bude strašně flexit celou cestu. To je jak Hedlič, kámo. Hedlič prostě nemůže pálit homrany, vole, protože pak o tom moc mluví, vole. A pak mu to nejde hlavně. Buď Pátek na té extralize a Boris tam chytil ten balon, vole, za jedničku, dobře fiší. Boris tam chytil ten balon za jedničku, vole, zahrál ten out. A přišel do tagoutu a tvůj bratr, vole, tam prostě byl on. Ty vole, čau, vole, tohle jsem tady neviděl vůbec. A on, že tam už je 4 směny, protože šel od Barči. A on. No a že si ho nevšim, a on, no já jsem tady 4 směny, a on, Dělej! no já jsem moc soustředěný na zápas, ale můžu ti něco říct? A on, no tak jako a viděl jsi ten zákrok, viděl jsi ho? A viděl jsem home run, co jsem odpálil, vole, 4. A teď viděl jsem ten home run, který jsem dostal, vole, 400 metrů za plot, vole. Tak už pak neměl co říct, vole. Když si pamatuju na Soně, jsem se vždycky zvedl, říkal si, podržím se tam. Takhle jsem tam sel, jsem to hodil do středu. Šuk mi napálí 2 auty. Maty. Dobře, Maty. Dobrý approach. Máš pravdu, vole, s tím hodičem, kámo, už mě taky nikdy s tím serem. Kámo, Hedlič je, vole,
Hedličně jako Děcko. děcko. Ale ne, kámo, to je prostě, vole, vždycky něco, co udělá. A kámo, viděl jsi to? A viděl jsi to, kámo? Bohužel. A já už nevím, kámo, co mám mu na to říct? Hedlič bohužel pochází z města jménem Blanco, kde nejvolejnější strana je SPD a ANO, tak prostě ten klub za to nemůže. No, to je docela všude. A nebo když něco posral, tak to... No, tak v Blancu, to je třeba kámo 60% lidí SPD ANO, vole. To. Nebo jak, vole, on byl v Blansku, kámo, strikeout a on to prošvih nějak, a on že... Kámo, viděl jsi ten balon, to byl ale strike, že? On že... A jak udělal ještě, a samozřejmě to asi 3krát, a už jsem viděl, jako to bylo... Piči, helmo. Tady, ok, nebo ne, to tvoje. Vítě, spahou na bank ještě. Vždycky. To nikdy nebude stavět. Nikdy nebude stavět. Nevím, jako někdy já bych nejradši volil dom, ale mám taky hlavu. Ale jak jsem spařený z toho slunka, tak ji nemám. Hezky! Ale pošli ho Kláňo, vole, pošli ho kurva na smrt, vole. To tak zbytně, vole, protože, vole. Já tady zbalové jsem celý to nedovolil. Jo, dohra 8. Musím to ukecat tomu ze strany Ukrajince, jak nás vezmu na nějaký hlavy. Já bych měl nejradši pičo, ať máte na Crazy se nakoupí, vole. Ale to si musí rád ještě víc. Já hlad nemám, ale chci nějakou zmrzlou zasranou. Já bych prsal, kluci. Nebo nějaký strašně sladké máš tam. Já jsem dal prcama s Mám tě jeden 12, vole. Víc tady vyklík, vole, tak mi klík si dá, že jo, mi klík by se nabít, vole. Láňo, pičo smažil domů, vole. Ok, vole, jestli ty jdeš na pálku, tak to musíš vymrdat. A pak tady, pičo. Chceme ten Grand Slam. Pojď, Grand Slam, vole. Počkej, já jdu po kopy. Jdeme na rukavičky ser na ty legáry. Rukavičky nepotřebuju. Dobře, nejdůležitější je legár. Jo? Když to tam vždycky nepál, že? Já jsem si kam jsem teďka na výpičku s Ačkem. Ojej. Já jsem piču pálil, já jsem si to mrdl nějakým způsobem, to prostě ten balon Ojej. byl přímo, odpadl jsem. A ty Volkovců máme tam? Co? Ne, vole, Grand Slam. Oky vystojí bebečko a oky, bral, Kody vystojí bebečko a Kody to, oky to vymrdá za 4, tak vole jdeme dom. Jak to? Pokud to bude vole o 10. Inteligente, vole. Ne, to bylo 2. A jo, To vymrdá piču na Kokotec. Jako kdybys to dal na dřevorubce bez rukaviček, vole, tak tě budu hodně, vole, prejzovat. Prostě Dave neumí česky ani matiku. co meleš, já jsem že to je 11. A ne, nebo mi to To je to, že chodí s Gregorkama do třídy, vole. No nic. Kam jdeš na střední, Dave? na tu... To je Na nějaký 28. října bylo na stavečku. na stavebku jdeš? Na 28. jo? Jo, tam to jsem byl, tam mě přijali. Kudy Tam Loro? chodila ta navka, vole. Taká, Tam, vole, tam já vím. Chodila, ona to už ona už odmaturovala. Je tam... ona je taky na vysoké. A už nějaký. Ona je na Vendálce. Je tam fouká. Na hospodářský podnikatelství, nebo nějak tak se to tady. Je tam akorát starý fukar, to vím. Opo, tako! Ne, falbol ne, pičo, hoši. Jediný co ne, tak ne, tak falboly, to neakceptuji, absolutně. Já půjdu s fangem. Půjdu na switch, vole. No, Kdyby dal na switch, kámo. tak... Ale s tím legardem na té zadní ještě, vole. A ještě s tím, vole. Jo, jo. Děkuju. No, podle mě bych dal ráno do Jako na tady tohle možná jo, no. to prostě nabral jako přestřelené. To je hrozně kapo. Nejlepší na Switch je chodit na, vole, sloupičový turnaj na zakončení sezóny, vole. Tu prdele. Tak pojď, ok, vole. OK, Ok, na Switch, na udělej Switch. nějakou fantazii, ale ne Switch, vole, to ne. Nějakou fantazii. Fantázie. Fantazie fotbal. Já fakt doufám, že to slyší, vole. Když se bude pochtěl smíchat, zlepšilo by mi to ráno, vole. Jako, že toto můžeme hrát. To by byla taky fantazie, vole. Na párku. Já už jsem viděl, jak to Tak ukaž, vole. Desítkový boky, desítkový. Jde jako.
Pokud, tak vole, jsem... Dobře. Máš, A ještě se otevři víc trošku. máš to prostě přímo v tom důlku, vole. Mocnej oky, mocnej! 30kový boky, vole. Ok, znovu, to stejný. Ale Barry Bonds, vole, ok. Ok, normálně to tam roztřepej na Barryho Bondse, vole. Normálně to tam pošli, vole, tak? Dobře, vole. Let's go, let's go! Hej, dobrý, to se mi líbilo, ok. To dělal. Mě kurva si zágal, vole. To byl takový home runovej na dlouhé se pak na Dunaju. Tohle, sorry, ale bylo to tak zašlo, no. Klasická, vole, Disney postavička. Jak čapilo. Ale nemáš čapice. No, vole, tady máš pičoku, vole. Ale ty to vůle. Nevím, ne, vole. Jo, to tady sere. Nevím, co ho sere, vole. Podívám, co napsala ta štětule, vole. Co má už ten se, vole. Co je, vole? Tak něco je, když se takhle tváříš. Co je, když do školy zítra? Nasadně do piči. Já na 6 hodin. Do práce. Edrej. Co? Jo, vole, na tomu to hodil respekt na těch hlavu, a to ale dochvěl, vole. Dobře, ok. Démon, totální. Kámo, to je teďka strašná prdel. Jo, kámo, co to změní, jakož dobrý. Jo, Jaj. nevadí, nevadí. To by nepřijde, že se změní. Nesere. Proč? Kámo. Jak začal mluvit, tak mi to strašně pomohlo, vole. A ty myšlenky, které on má v té hlavě, kámo, úplně, vole, Random. jo, tak si prostě začal filtrovat ven, vole. Ale Tomovi se to nelíbí. Že to má? To mu to řekni. To říkám. No, podle mě jsi moc velký hater a moc malej lover, vole. Je to možný. A co Honko to nelíbí? Friend už dostal. Pojďme, pojďme, pojďme. Jak to, že friendzone? Nevím, prostě najednou řekla, že už je to dlouho, nevím. Řekni, že vole. Řekni, že jestli jí vadilo, že jí nelížeš kardiák, vole, tak klidně to změníš, vole. Ale že se musí umít aspoň pořádně, vole. Takže vy jste spolu chodili a najednou dostal z friendzone. No, ale to bylo z začátku. Dobře. Tak, takhle to mám rád, vole.
Byl se s tím zmrtvý. Ty vole, můžu dělat erory, vole. Tak jedem, jo, jedem, pojďme, teďka. Let's go! Rohy dovnitř, middle double. Pojďme, Alky. A nikdo lepší. Dobrá piče, že jsem si koupil tam od vejdům medvídky, ty kapsičky, ale. Nic! Pojď, Oky, pojď. Oky, umíš, tak pojď. Rohy dovnitř. Rohy! Víťo! Ne, ať hrajou out, ať hrajou out. Stejně nepůjde na Víťu, dobře. Let's go, we got two! Pojďme ještě jeden, vole, jedem do piče, vole. Je trošku. Frajer. Hodím tě ke kruháči, jestli chceš. A mě dom? To ne, protože je vyprovali. Tady ten Grimorda, tak se pustil. Karle, teď mi to vráť, vole. To je tam například zimní. Teďka mi vrať tu službičku, prosím tě. Děláš, jo? Nic. Oky úplně v klidu, jo? Myslíš si, že bych něco pral? Co? Dávno. Myslíš si, že jsem dobrý trenér? Ale jo. Jo, keď si odtrávil. Co? Teďka jsem se ztratil, cože? Nepochopil z reference. Ty píše, to není tady, tak co? Ten čumí na toho diváka, ale... Pojď, Oky. Oky, pojď. To je ono. Jo! Pojď, Karle, vrať mě službičku, prosím. Ještě. Mě zakilčal. Domů!
Kat. Pojďme out. Jedna. Super. Ty vole, super. No, jsem bohu, vole. OK. Máš tu čepicu tady potom.